Vítejte u dnešního vysílání a dovolte mi, abych přivítal svého hosta, pana doktora Michala Krčmu. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore, vítám vás u nás ve studiu. Pan doktor Michal Krčma je lékař interní kliniky Fakultní nemocnice v Plzni, specialista na onemocnění hormonální, endokrinolog, který mimo jiné je velmi uznávaným specialistou na onemocnění štítné žlázy. Štítná žláza je zásadním orgánem umístěným tady pod hrtanem. Většina z nás po většinu svého života si ho ani nevšimne, ale v dobách historických, v situaci nedostatku jódu, se štítná žláza velmi výrazně zvětšovala a vytvářela takový charakteristický útvar, kterému se říkalo vole. U malých dětí potom nedostatek jódu a vlastně i tím pádem porucha štítné žlázy vedly k poruše vývoje a kretenismu. V dnešní době štítná žláza většinou tedy nedosahuje ve své nemoci takových obrovských rozměrů, i když pan doktor nejspíš se s různými případy i dost velkých štítných žláz setkává. Stává se to, ještě pořád se to stává. Na druhé straně štítná žláza a její onemocnění v té běžné praxi si myslím, že se pomalu stává až jakousi populační nemocí. Ve své praxi není výjimka, kdy pacientka udává, že stůně se štítnou žlázou, užívá léky na štítnou žlázu. Je opravdu nějaká epidemie v letošních letech? Narůstá ten počet, nepochybně. Já především tedy děkuju taky za pozvání a možnost tady promluvit a popovídat si o štítné žláze. Dá se říct, že s tím, jak žijeme možná stále nezdravě, tak stoupá neustále výskyt autoimunních onemocnění. My nevíme, proč se to tak děje a co víme je, že počet autoimunních onemocnění, kdy si tělo samo proti sobě vytvoří protilátky, stoupá. A naprostá většina nemocí štítné žlázy je právě způsobena poruchou imunity, autoimunitou. Pravda je, že dneska už nevidíme ty velké strumy, obrovské vole, utlačující průdušnici, utlačující dýchací cesty, bránící vdýchání. O to víc vidíme těch forem časnějších, které je těžší diagnostikovat, někdy těžší léčit, těžší poznat a zároveň odlišit pacienty, u kterých je to skutečně onemocnění a u kterých je to jenom laboratorní problém. A jsou nějaké třeba příznaky, pane doktore, které by většinou, tedy je to asi onemocnění žen, tu pacientku navedli k tomu, že bude myslet na štítnou žlázu? Asi tak 8x častěji jsou postiženy ženy než muži. Platí to pro ty benigní nezávažné formy autoimunity. A problém u štítné žlázy je, že ty příznaky jsou velmi nespecifické. Mezi základní, zásadní příznaky patří únava a spavost. Když bychom tady vyšli na ulici a potkali 10-15 lidí a zeptali se jich, jestli jsou unavení a chce se jim spát, věřím, že 14 by nám řeklo, že ano. Mezi ty specifičtější příznaky patří zvýšená potřeba spánku proti tomu, na co byl ten člověk zvyklý. Patří tam tlak v oblasti krku, nesnášenlivost těsného oblečení. Dneska jsem zrovna vyšetřoval jednu pacientku, u níž vlastně jediným příznakem autoimunity ze začátku byla právě to, že přestala snášet roláky u krku, těsné oblečení. Dalším příznakem u žen je porucha, zejména prodloužení menstruačního cyklu. Dalším příznakem pak mohou být některé laboratorní nálezy. Zvýšená hladina cholesterolu u ženy nebo i muže, který dosud byl zdravý a dosud neměl žádné problémy s lipidy, není třeba obézní, by měla vždycky směřovat k podezření na sníženou činnost štítné žlázy. Ale ta únava, tlak krku, spavost, někdy hrubší, chraptivější hlas, zácpa, zimomřivost, tohle všechno by mělo to podezření navozovat. Co váha? Docela často slýchávám takový, no já nemůžu zubnout, já mám tu štítnou žlázu. To je velký, z části je to mýtus a z části je to pravda. Z určité malé části pacienti, kteří mají těžší onemocnění štítné žlázy, závažněji sníženou činnost štítné žlázy, skutečně otékají, přibírají na váze. Snižuje se u nich fyzická aktivita a tím samozřejmě, že se méně pohybují, méně vydávají energie a proto přibírají.
Platí ovšem termodynamické zákony u člověka. Člověk je do jisté míry uzavřený systém a to, co tu energii, kterou do těla vložíme formou jídla, musíme buď vydat formou energetického výdeje, sportu, pohybu. Část vydáváme formou bazálního metabolismu, kdy tělo pracuje, když spíme, když nic neděláme. No a samozřejmě ten zbytek se nám vloží. A lehčí onemocnění štítné žlázy většinou bývají spojené s nižší aktivitou fyzickou toho člověka, ale nebývají spojené s obezitou. A před několika lety ve Spojených státech proběhla studie, kde se vzali pacienti s normální funkcí štítné žlázy a s lehce sníženou činností štítné žlázy. Ukázalo se, že sklony k obezitě, sklony k přibírání na váze mají jak ti s úplně normální činností štítné žlázy, tak ti s lehce sníženou. Takže přeceňovaný mýtus. O štítné žláze a nejen o ní by se určitě dalo s vámi vyprávět, myslím, celé hodiny. Tady jenom vidím tu obrovskou knihu, která se endokrinologii, to znamená onemocnění žláz vnitřních sekrecí neboli tedy hormonálních problematik, věnuje, je poměrně teda silná, tlustá. Určitě by bylo zajímavé i tady jenom ukázat tento přístrojek, který jste přinesl, není nutné nebo nemusí se obávat pacientky se štítnou žlázou, že vždycky je budete vyšetřovat s touhle jehlou? Nemusí. Malá část pacientů s onemocněním štítné žlázy má takzvané uzly, což mohou být ve většině případů nezhoubné nádory v oblasti štítné žlázy. Jestliže ovšem máme nějaké podezření na to, že ten uzel ve štítné žláze by mohl být rizikový pro tu pacientku, nejlepší metodou, jak se o tom přesvědčit, je biopsie, kdy provádíme přes kůži na krku biopsii, odběr vzorku tkáně z této štítné žlázy, nasajeme vzorek tkáně a histologie nebo respektive cytologie pod mikroskopem prohlížení charakteru buněk, které nasajeme, nám odpoví na tu otázku. Jestli je to zhoubný nádor, jestli je to tkáň podezřelá z toho, že by se zhoubný nádor mohl vyvinout, anebo jestli se jedná o benigní, nezhoubný, nerizikový uzel, který tam může zůstat. Takže ne každá pacientka bude vystavena. Zdaleka ne každá pacientka ani pacient. Týká se to, řekl bych, sotva 5% pacientů. Děkujeme moc, pane doktore, děkujeme vám za návštěvu a někdy příště můžeme o štítné žláze nebo jiných žlazách mluvit. Budu rád, endokrinologie samozřejmě není jenom o štítné žláze, ale o celé řadě dalších endokrinních žláz, které jsou takovou alternativou k nervovému systému, takovým druhým způsobem, jakým se organismus řídí a udržuje vlastně pohromadě. Děkujeme za návštěvu. Rád jsem přišel. Naschledanou.